Dneska vám, milé děti, budu vyprávět vážně smutný příběh. Ale nebojte, tenhle příběh nakonec dopadne dost dobře. A nakonec tenhle ten příběh a to, jak dopadne, změnil celý svět. Tak dobře poslouchejte. Tohle bude o tom, proč vlastně slavíme Velikonoce jako křesťané. Ježíš oslavil svátky v tom Jeruzalémě se svými nejbližšími. Povečeřel s nimi beránka, ale přitom jim také řekl, tohle čiňte na mou památku. Vždycky, když budete chtít být se mnou, vezměte trochu vína a kousek chleba. Poproste Pána Boha a Ducha Svatého a já budu s vámi. Stačí, když budete dva nebo tři a já budu s vámi. Chléb a víno vám budou znamením, že jsem s vámi. Takhle to dělejte. Poté, co jim tohleto Ježíš řekl těm svým učedníkům, byl ale Ježíš sám. A teda nechtěl být sám. Poprosil učedníky, aby byli s ním a modlili se s ním. Věděl totiž, že zítra už s nimi nebude. Ještě ten večer ho jeden z jeho nejbližších zradí. Jo, slyšíte dobře. Jeden z těch 12 učedníků, jmenoval se Jidáš, se rozhodl, že Ježíše udá, že řekne těm velekněžím, kde se Ježíš v noci skrývá. Řekne, kde v noci Ježíš bude a Ježíše zatkne tehdejší policie. Ježíšovi nepřátelé se totiž rozhodli, že je příliš nebezpečný. Že by mohl vyvolat velkou vzpouru, kterou už by nikdo nezastavil. A přitom Ježíš nechtěl žádnou vzpouru. Jenom chtěl, aby lidé skutečně poznali, že je Pán Bůh má moc rád. Že Pánu Bohu mohou věřit, ať se děje, co se děje. Bohužel to tehdy ti lidé nepochopili. A tak po té večeři šli učedníci s Ježíšem do zahrady, která se jmenovala Getsemane, byla kousek od Jeruzaléma. A Ježíš se tam modlil. Říkal něco v tom smyslu, Bože, ať se stane, co se stane, věřím, že to bude tak, jak chceš ty a ne já. Věřím, že co se stane, bude mít smysl. Prosím, zůstaň se mnou. Učedníci by chtěli zůstat s Ježíšem, ale jsou nějak slabí. Vím ale, že Hospodine, ty budeš se mnou, i když budu úplně sám. A skutečně Ježíš byl sám. Ještě ten večer v noci přišla policie a Ježíše na příkaz hlavního jeruzalemského faráře Kajfáše zatkla a odvedla k výslechu. Ježíš tam nic moc neříkal. Vlastně byl spíš potichu. Ale nakonec ho křivě obvinili a on neprotestoval. Řekl, vy to říkáte. Věděl, že se ho chtějí zbavit a že argumenty si vždycky najdou. Petr, jeden z jeho nejstatečnějších učedníků, zkoušel jít s ním až k tomu výslechu, ale nakonec ho strach přemohl. A když se ho zeptali, jestli k Ježíšovi patří, tak řekl, že ne, že k němu nepatří, že ho vlastně vůbec nezná. Pak šel Ježíš k výslechu před Piláta, to byl tehdejší vládce, i ten ho nakonec odsoudil. No, nechtěl si dělat moc starosti. Co bych si špinil ruce? Jestli o sobě říká, že je král, je to vzpoura, a jestli jeho lidé se ho chtějí zbavit, pravdu hledat nebudu. Nebudu si kazit den, řekl si ten Pilát. Nechal tedy Ježíše zbičovat a nakonec je ukřižovat. Bylo pátek ráno, když se to stalo. Po nočním výslechu vyšlo procesí, vpředu i vzadu šli vojáci, kteří dohlíželi, aby Ježíš nesl velký dřevěný kříž až na vrch toho kopce zvaného Golgota. To znamená lebka. Na tom kříži Ježíš umře. Po cestě mu pomohl člověk jménem Šimon z Kyrény. To bylo ve chvíli, kdy už Ježíš nemohl. Po celé té noci už neměl moc sil. Odpoledne. Asi tak ve 3 hodiny pak Ježíš na kříži umřel. Pár hodin předtím se stala zvláštní věc. V zemi nastala tma, dokonce prý i zemětřesení. Opona v chrámu, v tom velkém kostele, se roztrhla a lidem v tu chvíli přišlo, že se stalo něco velkého. A skutečně,
se stalo něco velkého. Umřel moc dobrý člověk, spravedlivý, který měl rád lidi a lidi, ale bohužel byla menšina, měli rádi jeho. V tu chvíli všichni jeho učedníci utekli. Tak strašně se lekli, tak strašně byli smutní. Nebyli schopní se na to dívat, nemohli s ním být. Všechny ty krásné roky s ním se jim zdály jako ztracené. Poblíž Ježíšovi byly jen ženy. Ty jediné pod křížem zůstaly. Ještě ten den, k večeru, ještě nenastala ta večerní tma, Ježíše z kříže sundali a pohřbili. Nějaký Josef z Arimatie poprosil Piláta, jo, toho vládce, o to Ježíšovo tělo a pohřbil ho ve svém hrobě. Byl to statečný chlap, takovej frajer. Ale taky moc nevěřil tomu, že by něco mohlo následovat. Protože pak už bylo jenom ticho. Celou sobotu bylo fakt ticho. Nikdo v nic nevěřil. Všechno se zdálo temné a ztracené. A přesto takhle, milé děti, ten příběh nekončí. Kdyby tady skončil, asi bychom se o Ježíši nikdy nedozvěděli. Učedníci by šli domů do Galileje a zůstali asi celý život smutní. Nebo by na to zapomněli, lovili dál ryby, nebo dělali to, co dělali předtím. Možná by se i někteří vrátili k tomu, co dělali třeba v životě špatného. Ale, jak jsem říkal, příběh tady nekončí. Třetí den od toho pátku se to stalo takhle. Po sobotě, tedy brzy ráno v neděli, šly ženy k tomu hrobu, kde byl Ježíš pohřben. Po cestě si říkali, jak to jen uděláme, jak Ježíše pomažeme, to se tehdy tak dělalo, když někdo zemřel. Jak to uděláme, když před tím hrobem je velký kámen, kdo nám ho pomůže odvalit? No, ale rozhodli se, že půjdou dál. Nenechali se odradit tuhletou představou toho kamene před hrobem a možná i věřili v nějaký malý zázrak, že tam třeba ten kámen zapomněli dát. Když dorazili na místo, skutečně, něco se stalo. Kámen byl odvalen. No, zprvu je to dost vyděsilo. Nakoukli dovnitř a zděsili se ještě víc. Některé z nich se báli, že jim někdo toho jejich Ježíše ukradl, protože místo Ježíše našli v hrobě nějakého mladíka, který vypadal skoro jak anděl. A povídá jim ten anděl, nebojte se, Ježíš byl vzkříšen, běžte a povězte to učedníkům, setkáte se s ním v Galileji, tam vám poví, co budete dělat dál. Věřte tomu, Ježíš je živ, vstal z mrtvých, opravdu vstal z mrtvých, Ježíš byl vzkříšen. No, musím vám popravdě říct, že tomu ty ženy v tu chvíli vůbec nevěřily. Dokonce podle některých o tom ani nikomu nebyli schopné říct. I tady by se mohlo zdát, že příběh skončí a my bychom se o Ježíši nikdy nedozvěděli. Ale ani takhle to nedopadlo. Když Ježíš ráno prvního dne po sobotě vstal, zjevil se ještě jednou. Marie z Magdaly, to byla jedna z jeho učednic. Ona šla, dostala odvahu, kuráž, ona šla oznámit těm, kteří bývali s ním, tedy těm učedníkům, kteří teď truchlili a plakali. A ona jim řekla, že Ježíše potkala, že vstal z mrtvých. Jenomže neuvěřili jí. Ženská bláznivá, co to povídáš? Nic takového není. Ale ani tady ten příběh nekončí. Potom se Ježíš zjevil v jiné podobě dvěma z nich, z těch učedníků. Šli na venkov, už to všechno vzdali a odcházeli z toho Jeruzaléma. Ale nakonec se vrátili a řekli to ostatním. Ale ani těm ti ostatní nevěřili. Chlapi blázniví, co to povídáte? To nemá žádný smysl. A tak se Ježíš zjevil po třetí. Konečně se zjevil samým 11, když byli u stolu. Poslouchejte dobře, byli u stolu. Jedli možná ten chléb a pili trochu toho vína. A když tam tak stál před nimi, řekl těm učedníkům, proč tomu nevěříte? Proč máte tak tvrdé srdce? Proč jste nevěřili těm, kteří jste mě viděli vzkříšeného? Už vstaňte, už tu neseďte, běžte do celého světa a kažte tohleto evangelium, tuhletu radostnou zprávu o tom, že jsem byl vzkříšený a kažte to všemu, celému stvoření, všem, kteří tu byli, nejenom lidem, ale i zvířatům, stromům,
prostě celému vesmíru. Možná se mi na děti ptáte, co to vlastně znamená. Proč zrovna takhle to proběhlo? Proč Ježíš musel umřít a proč ženy a učeníci nevěřili, že Ježíš vstál a byl vzkříšený? Takové otázky jsou správné. Ne všechno vám budu umět asi vysvětlit. Ne všechno umíme hned pochopit. Na něco prostě taky musíme vyrůst. A slyšet to víckrát a víckrát, aby se nám to nějak vrylo do paměti a my s tím uměli víc nakládat. A tak vám řeknu, co to znamená pro mě. Někdy se mé děti zdají věci vážně smutné. Někdy se nám zdá, že nějaká pěkná pohádka, kterou máme rádi, už prostě skončila a nemá žádné pokračování. Že třeba drak sežral princeznu a princ raději zůstal doma, protože se mu prostě nechtělo udělat něco statečného. No, třeba protože se bál. To se občas stane i v našem světě, i dospělým. To tak prostě je. Na to všechno, co se v tom světě děje, ale nějak kouká i Pán Bůh. A jemu není jedno, když drak sežer princeznu, nebo že prince bojí, nebo že lidé, kteří raději dělají zlé věci než dobré, nakonec budou mít pravdu. To, že Ježíš vstal, že zvláštním způsobem ožil a pomohl učedníkům získat zpátky radost, víru a odvahu, postavit se drakům a zachraňovat princezny, není jenom na nás lidech. Ale že nakonec to dobré, ta boží vůle zvítězí. Někdo té boží vůli říká pravda, jiný dobro, někdo za spravedlnost. Já tomu říkám láska. Láska vítězí, láska boží vítězí. To slavíme při Velikonocích my, křesťané. A jako ti učedníci z toho máme žít a podle toho žít. A u toho stolu, kde ti učedníci uvěřili, že Ježíš byl vzkříšen, to můžeme slavit, připomínat si to a naplno to zažít. Amen. Mějte se hezky. Krásnou velikonoční neděli.